Pořád se u nás lyžuje na více než metrové vrstvě sněhu a podmínky jsou prostě skvělé. Dneska vás protáhneme zábavnou tratí Funlinou na spodní šanci po všech jejich vlnách a přejezdech. Pochlubíme se tu i z brusu novým 10 metrů dlouhým a zhruba 2 metry vysokým tunelem, který se na konci projíždí. Je to vůbec poprvé, kdy se podobný herní prvek objevil na našich sjezdovkách, tak si ho pořádně užijte. Náš tunel, nebo spíše v porovnání s tím nedalekým železničním tunílek, ale nestavili Barabové, nýbrž profíci z Freestyle Area, kteří budovali i zdejší snowpark. Vznikal trochu netypicky, než je u podobných staveb zvykem. Nevyhloubali ho ve vysoké vrstvě sněhu, ale na nafouknuté konstrukci se několik dní hutnil sníh a proléval vodou. Po promrznutí se pak vzduchem naplněná výstuž vyňala. A další, tentokrát společenskou premiéru, zažijeme v sobotu 16. února. Poprvé se tady totiž bude konat svatba. O zábavu a hudbu se navíc bude starat Promotým Hit Rádia FM+.